Ahoj, vítám vás na začátku takového trošku netradičního unboxingu tady v autě. Právě jsem si v Rotoramě v Praze vyzvedl kompletní stavebnici Atom RC Dolphin. Je to samokřídlo v rozpětí necelých 80 cm a je to ve verzi RTH. To znamená, že je tam kromě serv dvou 9-gramových a kromě motoru, vrtule, regulátoru také řídící jednotka F405 od Atom RC a Bentian 220 GPS. Takže tam potřebujete pouze a jenom v podstatě po sestavení modelu samozřejmě naprogramovat řídící jednotku v INAVu, napípat to do vysílače a potřebujete samozřejmě přijímač podporující SBUS, což budu mít zase tak, jak mám v Range Roveri, ve First Sky R9 Stab OTA, a k tomu samozřejmě mám vysílačku a budete potřebovat nějakou pohonnou baterii. To křídlo budu napájet potom 4000 Lionkou, jo, 4S-kovou. Takže dneska jenom, protože to potom budu už s kolegou dávat dohromady, aby to co nejdřív letělo, protože to zase bude mít autopilot a všechny ty věci, tak a bude to samozřejmě na DJI O3 Air Unit, tak se jenom podíváme, jestli v té krabici všechno je, a mě hlavně zajímá, jestli je ta řídící jednotka už předpřipravená, tak aby to člověk nemusel pájet piny, nemusel třeba dávat XT60 konektor a tak dále, jo, jestli to prostě jenom smontuju, napojím na počítač, případně jenom připojím nebo napájím třeba ten SBUS, ten přijímač. Takže takhle krabice není moc velká, no to křídlo má výhodu, že má odnímatelné vlastně ty boční křídla, takže bude trup, předek, kde je vlastně prostor na kameru, třeba i nějakou akční, a pak ty křídla se vlastně vykodivají složit. Takže pak by to bylo i transportabilní, pro mě na dovolenou možností, na rozdíl od velkého Rangera, že jo. Tak. Takže první, co vytahuju, je opravdu špice toho modelu, kde už je otvor pro kameru a jsou tady magnety, takže i toto se vlastně jenom lehce nacvakne a můžete to vlastně i zmenšit pro tu dopravu, a hlavně při crashi vypadá, že by to mohlo jenom jakoby odpadnout, takže čumák máme. Jinak je to v té krabici potom nějak takhle pěkně zabalené, jo, aby se to při přepravě prostě nějak nepoškodilo. Je tady spoustu změkčujícího materiálu, to znamená, tady máme křídla, kde už jsou nainstalovaná 9-gramová serva, včetně konektorů, a mohlo by to být, je to digitální servo, takže v křídlech máme digitální serva, což je úplně super. Pak tu máme stabilizátor, OK, výborně. Potom tu máme, to bude trošku takové složitější, centrální trup, ke kterému se pak přichytávají právě křídla, zadek, tedy ty stabilizátory plus předek. Vevnitř by se měla nacházet ta řídící jednotka, včetně kompasu, včetně GPSky. A pak, když se tak jako ještě podívám, tak tu máme samozřejmě dokonce dvě vrtule, samozřejmě dvoulisté, výborně, nechám tady spojovačku pro křídla, ta je dost důležitá. Podrobný návod na sestavení, včetně zapojení F405 té řídící jednotky, a co nechybí, tak je tady sada krásných samolotek, který si můžete a nemusíte na to křídlo dát. No a teď už nás zajímá jenom poslední věc, jestli tady v tom trupu, který je opět perfektně zabalený, opravdu velmi dobře zabalený, tak tady je potom už nainstalovaný motor, tak samozřejmě tam potom dáme jenom do vrtulu a přijdeme ji nějakou matkou. Takže potom tu máme vlastně dvě obrovské místa, kde tady budu dávat asi jednotku O3. Máme tady příslušenství k té vrtuli,
máme tady nějaký další plastový příslušenství. Je tu, pozor, už to vidím, tady je vývod XT60 z řídící jednotky, to znamená, tohle všechno už bude předpřipravený. Máme tady nějaký šroubky, ještě nějakou kabeláž, to vypadá super. To teďka zatím studovat nějak nebudu, nicméně zacvaknu a mám hotovo. A v té zadní části, pozor, máme tady nějakou přepážku a pozor, je to úplně super trupr, to znamená na řídící jednotce máme napájený jednak hlavní napájecí konektor XT60, máme tady už i připojovací konektor USB-C pro připojení k počítači a na programování na INAV. Máme tady už zapojený motor, máme tady i GPSku přímo už zapojenou přes konektor DJI, je tady samostatný konektor, ten se pájet nemusí. Takže v podstatě na piny si nasadím to, co potřebuji, a dokonce i ten přijímač podle mě můžu mít napojený a nemusím ho vůbec spájet. Je tady i samozřejmě kondenzátor, jak vidíte. Takže za mě prostě je všechno připravený. Pak jsou tady ještě redukce do přední části na ty kamery akční a tak dál. To znamená opravdu, jak je vidět, ještě mi tady něco spadlo, mluvám se, nevím, čemu to je. To je jenom výplň toho prostoru. To znamená, opravdu tady vůbec nic nechybí. Je to už pro člověka předpřipraveno. Všecko jenom v podstatě na kontakty a bez jakéhokoliv pájení. Zatím jsem si nevšiml, že bych tady musel něco pájet. To znamená, jenom teďka mít tu znalost toho INAVu, nastavit co a jak, UART porty a tak dál, kde je DJI, kde je MSP a tak dál, s tím vás teďka začívat, že nebudu. Tady šlo jenom o ten unboxing rychlý tady v autě, abych kolegovi podal hned teď do Brna zprávu, co nás čeká, co nás nemine. Jinak ze spodu přistávací lyžiny, úplně super, regulátor chlazený, což je super, ten je tady ze spodu, no a ten zbytek už jste viděli. Takže za mě, jako víceméně i pro začátečníka, na sestavení asi žádný problém. Trošku problém vidím, když neznáte situaci, tak nastavení té řídící jednotky a všech těch letových režimů, která ta jednotka podporuje, ale jinak všechno je kompletní, všechno je předpřipravené úplně perfektně, takže v podstatě za cenu 5500 Kč koupíte takhle v podstatě lehce sestavitelný samokřídlo, který je i poměrně, když to tak vidím, bez problémů transportovatelný, jo? Toto jsou ty horizontální stabilizátory. Super, takže pro dnešek vám děkuji za pozornost, já už teď se přesouvám dál a další video bude o tom smontování, programování, zálet a testování letových funkcí. Mějte se pěkně.